Ahoj, děti! Jsme na straně D2 v prvním cvičení, kde jsou ještě dvě interaktivní cvičení. Tak i tato probereme. Pozor, bedlivě poslouchejte. Zip. Slyšeli jste slovo zip? Prosím, na jaké barvě kartičky je slovo zip napsáno? Zvedněte. Vidím modré pastelky. Zip. Jedeme dál. Mám. Pastelka. Mám. Jím. Jím. Dím. Dím. Let. Let. Wes. Wes. Louis. Louis. Syn. das ist ein Sinn. Nás. Nás. Výborně. Tak to bylo jedno interaktivní cvičení, a teď úplně to poslední. Poslouchejte, a potom mi slovo po písmenech nadiktujte. Dům. Slyšeli jste slovo dům. A teď slyším jenom u. Ne, dobře, ú. U... Společně jsme složili slovo dům. Den. A po písmenech. Složili jsme slovo den. Sůl. Čekám na vaši pomoc. U, dobře. Složili jsme slovo sůl. Půl. Poslouchám. Složili jsme slovo půl. Nyní jsme složili slovo pes, pil. E, říkal pil, ano, takže po písmenech. P, i, l. Dobře, další. Tom. Mhm. Tak teď nemůžu najít. Ano, děkuji za radu. Složili jsme slovo Tom a poslední. Sam. A poslední, které jsme si ukázali, je slovo Sam. Děkuji, paráda! Zvládli jsme i tato interaktivní cvičení.